Vy nevíte, po který straně se chodí? Pardon. Co kdybych vám nabídl práci? Tak byste mi jenom potvrdil, že soudci neposlouchají lidi, protože jsem vám právě řekla, že musím do práce. Jo, já ti pošlu výplatu za celý měsíc, ale ty už sem prosím tě nechoď. Market, Elono, představím vám Viktorii, novou chůvu ve násobě. Počkejte, Vicky, to vás nevíte. A já jsem zase nechtěla, aby mi někdo luštoval život. Končím, pozdravujte děti. Vy jste mě urazil. Je pro Vicky. Jako omluva, že jsem vás naštval a jako slib, že už se vám nikdy nebudu hrabat v minulosti. A že vám Lady X někoho nepřipomíná? Postavou Vlasem. Lady X je sestra Vicky. Co vám lídá děti? Pan soudce mě překvapuje, bo ty tvojí zpívající sestře mluví nějak často. Mě překvapilo, že skočil tu gumu. To je tím, že to není Markéta. Když jsou spolu, tak je sešněrovaný a bez ní jak vyměněný. Jsem ho viděla v jiném světle, no. A v soukromí to byl vlastně docela fajn chlap. Víš, kolem něho nekrouží to jeho stíhačka. Jsme zasnoubení. Petr mě včera požádal o ruku a bylo to tak romantický. Vy už jste přišla. Ano. A vy byste si toho měl vážit, protože se jen tak s někým nescházím. Chci to fakt zapamatovat. No teda. Počkejte, to jste šila sama? Samozřejmě. Myslím si, že byste měla přestat mý sestře motat hlavu. Navíc, když máte doma přítelkyni, která vlastně snoubenku. Ale já jí nechci motat hlavu. Nechte toho. Ona si to fakt nezaslouží. Trvá před svatbou, takže nejde o žádný začátek vztahu. Já to chápu, respektuju, beru to tak. A stojí ti to za to? Ano, stojí. Ale já vím, že to je všechno špatně, ale prostě si nemůžu pomoct. No. Tuhle náušnici jsem našla tady na sedačce. Teď prosím vaší sestře. Předpokládám, že její. Z toho, že poslouchá, co mu říkám. Já jsem mu říkala, že bys mi na dnešní show hodila Bořinka. You know I want you. It's not a secret I try to hide. Vicky si zahrála excelentně. Nebýt jistý, že jsi Alex, tak bych uvěřil, že tady stála Vicky. Možná jsem Vicky. Nejsi.